Ještě koukám, probíhá upload, takže padají data. Už to mělo být nahraný. Ještě zbývá 25 sekund, takže se nám bude trošku sekat. Až to budu moci ukončit, to bude dobrý. No. Já jsem si to myslel, že to bude zpomalovat stream. Ale už jsem to nemohl ukončit, já nahrávám to asi 4 hodiny, tak jsem ho odložil stream o pár minut kvůli tomu. Já bych to musel zase 4 hodiny nahrávat. Jinak vás zdravím a vítám. Možná, že to máte sekaný, ale ono se to spraví, až přestanu dělat ten upload z toho souboru. Tak. Teď už to dokončilo. Píše, že je to dokončený, už by to mělo běžet. Jo. Tak, super. Můžu teda zavřít. Možná je to malinko zblblý teď, protože to mám furt v červený zóně, tak ukončím stream a ještě ho pustím jednou. No. Ne, už to spadlo do zelený, tak je to dobrý. Tak nemusím. Teď už by to mělo dobře šlapat, tak ahoj, já vás všechny zdravím a vítám. Omlouvám se za zdržení, měli jsme začít už v 18, ale jak říkám, nahrával jsem něco a jelikož se to nahrával několik hodin, tak už bylo škoda to ukončit, tak začínáme později. Oni ty streamy budou dneska 3 totiž, jo. Tohle je první, všechno jsou také víceméně novinky. A já vám nastavím nejdřív generování pařkoinů. Můžete zkusit své štěstí v pařanské loterii. Pokud napíšete do chatu vykřičník ahoj, tak můžete získat 10, 20 nebo 50 pařkoinů. A pokud jste členové tohoto kanálu, máte šanci mít i kolotoč, kde vám můžu vytočit až 200 pařkoinů, za ty si můžete pořizovat třeba interakce do tohoto streamu a na konci taky hodnotit a hlasovat. Dáme potom této hře razítko a známku, jinak za pařkoiny si můžete pořizovat třeba i stream na přání a jiné věci. Tak. Pohodě, nespěcháme, máme sobotu, vej, co bychom pospíchali. Tak dáme si intro. Tak ahoj, já vás všechny zdravím a vítám. The Tale of Bistoon se to jmenuje. Jo. Zdravím tady Pavla, Lamara, BSPS, Martina, Karla a další. No, je to jako příběh Bistuna. Je to z takové tematiky, čerpá to z takové mytologie, která je inspirovaná vlastně takovou básní tragickou z 12. století. Jo? Je to akční dobrodružná hra a ta báseň by se měla jmenovat nějak Crossrow and Shirin. Jo? Budeme hrát za kameno sochaře, který se probudí nahoře Bistoon a aniž by si na cokoliv vzpomněl z jeho minulého života. Prostě totální ztráta paměti. A takových her je strašně moc. Takový docela neoriginální, že jo? Že hlavní hrdina má ztrátu paměti a nic si nepamatuje. Tím se lehce vyřeší jeho minulost, nemusí ji řešit totiž. Jo? To je hráč se také ptá, kde se vzal, co se vzal, proč tam je a tak. Jo? Co dělal předtím. To se nemusí řešit. On nic neví a tak to neví ani hráč. Takže vývojáři to mají pak vyřešený, jo, a nemusí nějak si s tím dělat práce. No ale my se to třeba dozvíme na konci hry. To tak někdy dělají jako zápletku, že se chce dozvědět, jak to bylo, proč to bylo. Takže v okolí řádí taková zákeřná plíseň, ta se rozšířila a přinesla i mnoho nebezpečných nepřátel spolu. A my musíme bojovat s těmi mýtickými protivníky a taky budeme cestovat mezi skutečným světem a eterickým místem, který to je takový eterický místo zapomenutých vzpomínek. A tam se budeme snažit objevit tajemství právě té své minulosti. Jo? Jinak hra vyšla nejenom pro Steam, na PC to je, ale dokonce vyšla i na Xboxu. Ale co jsem se koukal, tak v Game Passu tahle hra není. Jo.
Možná, že se tam časem dostane, a zatím není. Na PlayStationu psaná není vůbec. No. Takže člověk by řekl, že to je od Microsoft Studia, ale není v Game Passu, tak nevím. No od Microsoft Studia to taky není. No. Je divný, že to je jenom PC a Xbox totiž. No. Switch ne a PlayStation taky ne. No. Tak, jinak na PC, možná i na tom Xboxu máte možnost vyzkoušet demo. Jo. Na PC tam je, na Steamu demo, takže když vás to bude zajímat, můžete zkusit. Jestli vám to třeba pošlape na počítači a tak. Čeština podporovaná není, no, jako jazyk, škoda, ale to nevadí snad. A co se týče toho příběhu, tak jsem říkal, že tam se probudí na svazku hory nějakého kameník a nic se nepamatuje. No. Kdo je, ani jak se tam dostal. Brzy zjistí, že plíseň vytlačuje život v přírodě a taky poskvrňuje místní divokou zvěř a znepřáteluje jako tu zvěř. Asi, že je pak agresivnější. Leze jim to asi na mozek, ta plíseň. No, pozbuzen zvláštními jakoby prozebným šepotem cestuje mezi skutečným světem a tím tajemným místem zapomenutých vzpomínek a hledá odpovědi. No. No, mělo by tady být kolosální starověké zlo, jo, který na něj číhá všude. A to se snaží jeho plány narušit. Klíčové vlastnosti z takový starověký perský mýtus, to je v podstatě vyprávěná báseň z 12. století, která se odehrávala v exotickém světě perských mýtů, kde magie a božské vlivy utvářely vše, s čím se setkáme. Tak z toho ta hra vychází. No. Budeme prozkoumávat hory, vyřezávat sochy dokonce i. Jo, a ty nám budou připomínat naši mlhavou minulost. Poté se můžeme vrátit do oblasti centra. Jo. Tam jsou krásné rytiny z naší minulosti a tam jsou nějaké setkávačky a tak. Má to i nějakého vševědoucího vypravěče, který to vypráví, tenhle ten příběh. No a samozřejmě to akční, je tam boj, no. Používá se rychlý taktický boj na blízko, no. A můžeme takhle, je to založený ty nepřátelé na perské mytologii. No, budeme používat různý taky až někdy jako magický kouzla. Dokonce i na dálku jsou tam, takže nejenom na blízko. No. Tak to by bylo asi k úvodu všechno. A pustíme se do toho teda. Já zdravím ještě Star Knight. Čau. Máme tady Natálku? Asi jo, ještě Pavel zdraví. Tak zdravíme, Arnie Orime, a taky zdraví. Máme vítěze, Karel je první, má 50, a Karelovi zatočíme kolotoče. Minule jsem točil 10, ale nevím komu, protože jsem nezjistil, vy jste mi to asi ani nenapsali, kdo byl vítězem kolotoče. Že stále jsem mi nepřipsal, ale tady připíšu. Pro Karla. Tak, taky 10 padlo. Já to tam mám, menším 10. Takže máš 75 tisíc, Karole, 443 paškonů. Gratuluju a jdu to teda pustit. Je to v Unity dělaný. No pryč, tam kurzor už to asi tak. Měl by to brát gamepad. Mistake. The kind that cannot be fixed. It all began with a war between two mighty deities. A conflict with dire consequences.
The fighting rent the very fabric of our bond. As the crack deepened, it has spread like the grasping roots of a tree. And through that fissure, something terrible escaped. Something unnatural. The destruction affected countless realms, many beyond our knowledge. But then, when all seemed lost, a deity created a holy sign, a way to seal the crack and stop the blight. And for many years there was peace. But even an instrument of order can be dangerous if it falls into the wrong hands. I was tasked with giving the sign to the just ruler. But I chose the wrong king. And eventually, the repercussions of my failure came to bear. The seal broke. The blight spread throughout Persia. For my failure, I was cast out of the realm of the gods. Imprisoned within a realm of shattered memories and forgotten souls, redemption eluded my grasp. Spánuješ hrát. I was weak, consumed Luke by Mansra. Pity and resigned to Kdy to vyšlo? My deserved fate. Nevím, co to je teď. Musím si to vygooglit pak. Já hraju to, co se ke mně dostane. Dneska máme tři. Máme ještě fotbálek a ještě jednu s dinosaurama akční. To se vám bude líbit určitě. And deep within those strange eyes, I glimpsed something I had lost. Hope. Tak, už to konečně skončilo. Docela dlouhý teda. Podíváme se do nastavení, sváně. Jazyk. Máte vidět, co všechno se dá nastavit. My necháme tu angličtinu. Titulky máme zaplý. Grafika někde? Asi není potřeba. Myslím, že je dobrá. To je naše galaxie toho. My máme takovou spirálovou. Milan Kundera, český spisovatel, tady je jeho citát. Já se vám to nepřeložím tak hezky, jak to tam. Ten napsal Nepřemožitelná lehkost bytí, myslím, knihu Milan Kundera. Nebo Nesnesitelná lehkost bytí, tak? Nesnesitelná lehkost bytí. Jako být, jako existovat. Ne s někým i jo, byste si nemysleli. On byl u nás zakázaný. On utekl do zahraničí. Byl v exilu. Určitě jste brali v češtině. He thought to wake to nature's song. But something was not right. The song was out. Tak jsme se probudili a nic si nepamatujeme. Dobře se to hraje na gamepadu, vypadá to v cajku.
As he navigated the narrow paths, he breathed in the fresh mountain air. It focused his mind. Questions bobbed to the surface, like apples in water. How did I come to be here? He asked himself. No, that's not the right question. Nor is where I'm going. A single question crystallized in his fogged mind. Mám taky pochybnosti, že nic nevím, kdo jsem. I don't know who I am. Já nevím, kdo jsem. But there is more to this tale. That I promise. The soft glow of the man's lantern fell on an exotic bird. No, tady už jsou nějaký vytesaný him. Perhaps the bird would lead to further revelations. He followed the sprint můžu použít. Its beautiful trail fanned the flame of hope. Je to tady hezký, beautiful. Jak se to rozsvítilo, jak jsem tady proběhl. He spotted something glinting. Tak, teď to zkusíme rozbít. Something that called to him. Nás to přenese někam jinam. Možná do té snový země uvidíme. Zdravím Toma SK, ahoj. A simple act with a remarkable outcome. There was no way back. Whatever this mysterious place was, he had to push on. Uvidíme, jaká bude ta akce toto. Trošku malinko mě to možná připomíná i ten... Byl taky z mytologií. Se tady budou i hádanky nějaký. Immortal Phoenix Rising. Who's there? The man called. A to byl takový open world, tohle je takový vidět, že to bude taká koridorovka. Please help. Where are you? No answer. He then felt despair. The kind that only the truly alone know. But he was mistaken. Třeba na Switchi by to mohlo být jako fajnový. Škoda, že na Switch to nevyšlo. To ten Xbox a PC. Třeba vyjde časem. Bound tight by otherworldly rocks and glowing tentacles. The blades of the man's hatchets were sharp. Já ho osvobodím. To je možná právě ten strom byl uvězněný, to je ta plíseň asi, jak jsem vám říkal. To možný. Zase i tohle zničí, tohle nejde. Taky ničí všechno. The man didn't know if the creature were friend or foe, but he felt its pain. Tak, on byl úplně svázaný. Nemohl dýchat ten strop pořád. Was freeing the creature wise? The man did not know, but empathy overrode his rational misgivings. Poslední část, co ho svazuje, už by mohl být v pohodě. Tak. A on to je normálně poživlý nějaký stromočlověk. S tím pokecáme asi. Třeba se nám nějak angažuje za záchranu.
přenese nás někam jinam. To co dáme pokec? Co se stalo? Where have you taken me? Kam jsi mě vzal? Did you not want to leave that alien realm? Nějaký reálný vetřelci nebo co, že tam byli? And introduced himself as All Seeds, a pomegranate tree. I don't know who I am. Nevím, kdo jsem. Mu říkal. Others like me have been afflicted by a sickness. Mám pomoci tím lidem nějak a vrátit se se zpátky někam do vesnice, nebo co? Strange rocks protruding. Kamenný talisman, prej nějaký. Destroying the talisman stones would free his kind. Že mám zničit nějaký kamenný talisman asi. Ten možná nám přináší tu zkázu. Nějaká brána, že mám najít nějakou bránu. Tak zatím mám jenom útok na dálku, teda na blízko, ale možná, že budeme mít za chvíli i na dálku nějaký kouzla. To se dá jako rozpět. No? To se nejde. No to fakt něco to rozbije. Já to rozbiju. Takhle. Dobrý. Vlezl jsem tam. The man could roll under low objects with ease. A kotrmelce? As he ran. To je dobrý, to při boji využiju. To mám rád, když to postava umí kotouli. Help me recover my memory. He wondered. Tak teď to působí taková jako diablovka, to. Jestli tam bude ještě nějaký RPG systém. A to má být adventura, nepsali o RPGčku. Ale to vypadá zajímavě. As he trod the winding path, the man thought about everything that had befallen him. He worried about the nature of the sickness that All Seeds had spoken of. How extensive was it? And how would it manifest itself? Little did he know that the answer to the latter question... Rudi, já jsem uvařila. Pojď na večeři. Vystydne ti to. Večeře. To ne. Díky. To už bych bylo na mě moc. Já jsem už jedl, já jsem měl kaši, jak mě trhali zub, tak já nemůžu nic extra tvrdýho. Stačilo mi to. A máme tady první nepřátelé, potřebujeme. To jsou nějaký takový... Co jim říká? Skřetí. Jasně, že s nějakým skřetům tady bude. To zkusí rozbít. No, konečně. A udělala se nám cesta. Kdy tady, když budeme takhle léčit ty stromy a tohle. This must be one of all seeds trees. The man thought, breathing hard after his encounter.
The tree had unfurled its vibrant leaves, embracing all but forgotten sunshine. What were those nasty little creatures? Jako moc originální to není, protože takový her, kde to bylo i ve šmoulech a těch her bylo víc, co jsme tady hráli, kde je vždycky jako by ta příroda nějak jako uvězněná, vy tam něco zničíte a najednou to jako vyléčíte. Ještě jednu, Kia, nebo jak se to jmenuje, takový krátký název to měl. To jsem tady taky streamoval, to byla taky úspěšná hra a taky to bylo na ten způsob. Kdyby tu byl Michal, tak on by věděl, protože on si přál, abych to streamoval. Tam mi přišla taky dost podobná na tenhle způsob. Tak teď už to můžu rozbít. Second of all seeds kin was released, night cast its veil over the land. The inevitability of dusk, the serene quiet of it, brought the man a sense of peace. Tady půjdem tady. Tohle to můžu rozbít. Bude tam zase nějaká brána. Must be at the heart of it. But where did they come from? Were those swarming creatures defending them? So many questions, so few answers. And still, he didn't know who he was. Tak to rozbijem. Jsme se vrátili, tady jsme byli. Teď jsem to rozbil. No zkusíme, ještě půjde to ještě někam jinam. Nemůžu, to jsme u toho stromu. Musím to kecáme. A on nám dal jablíčko, nebo ne, granátový? To by mohlo být. Jsme to ochutnali. Farahad, určitě to si přeložím, co to je. Farahad, to je nic není. To je jméno asi. Máme vstoupit do hory. My name is Farhad. But who was that pained woman? And why did she ask what she did? Tam se na tu ženu, co to byla nějaká. Tak vstoupíme sem. Ne, to už nemůžeme. Tady se to dá ještě kapskovat. Tamhle máme jít. Teď zase uděláme nový vstup.
Teď si vzpomínám, moje jméno je Farhad. Aha, to je moje jméno. Já furt Farhad, Farhad. Co, kdo to je Farhad? Tak se jmenuju. Teď už vím, že mé příjmení je Farhad. Takhle se vždycky na něco malinko vzpomenu. A jsem určitě nějakým tesařem, kameníkem. A kdo byla ta žena? To nějaká královna nebo princezna, ne? Určitě. Ah, does she want amethystine stones? Farhad wondered. Tomáš píše, aby mrkl na tu novou hru, vyšel 13. tečko, jo. Mohla by se líbit. Já si to skopíruji, já se teda takhle podívám. Je na Steamu. Ale nevypadá špatně. Tak já se o ně napíšu a uvidíme, no. Třeba uděláme streameček z toho. Farhad found himself in the celestial revelations realm once more. The desperate whisper echoed through the strange starscape. Calling, beckoning. Nějaká velká socha, co drží to? Show yourself. Farhad called to the twinkling black. Where are you? But if he was heard, the whisper didn't say. Jo, my vytesáme tu ženu, chybí už jenom hlava. A on drží džbán s vodou a chce jí asi něco nalejt, nebo něco takového. Tamhle je její hlava. Vši vidím. Teď až to osvobodíme, tak ta hlava ji přistane na hlavě. A těle. Hlava přistane na hlavě, blbos. Teď to tam má hlavu, je to dobrý. Wondered. One was of the mysterious woman in his hazy memory. She who pleaded with him to come to her. The other, no doubt, was for Hans. Let the simulator behold that into and his future. Tak ta, tenhle ten talisman stone máme zničený. Tak a teď se tam voda živá vlila. As the statue brought down its hatchet, the white liquid flowed. Tak bude pokračovat, musíme tu vodu nasměrovat až úplně. Asi možná do toho džbánu, co ona tam drží. Tak, voda teče. Tady je blokovaná. Tady to rozbiju. Určitě. Jo, teče mu to do džbánu. Ježišmarja, co jsme to udělali?
din of the fallen bell. Zničili to umělecký dílo. A na ně spadl nějaký zvon. Tamhle máme nepřátelé, už nějaký velký. Posvat by to chtělo. To je strom jenom. Doufám, že jsou tady i boss fighty nějak. No zase přenese někam jinam. Ahoj čudlo, to píšeš komu? Mě? Mě říkáš čudla? Kdyby si napsal rudla, tak ještě dobrý, a čudla. To je malá rybka. No já jsem v rámci YouTube scény opravdu jenom malá rybka. Ale zlatá, hezká, žlutá. Tak co tečko? Zmizelo. Ještě bych chtěl útoky na dálku, abych se naučil. Later, perhaps. Later, perhaps. What do you know of that place? Zeptáme se zase stromu. All seeds. A shiver passed through the tree's branches. It is the realm of lost memories and forgotten souls. When I bit the pomegranate, Farhad said, I had a vision. I was engraving, sculpting. Is that what I do? Am I a sculptor? All seeds pondered. I cannot say. But memories can be hewn from stone. Že ty vzpomínky jsou jako v kamene. Když ty kameny takhle postupně se rozbijou, tak se mi vrátí ty vzpomínky, že jsou vytesány do kamene. Ty mé vzpomínky. But all seeds held out a gnarled palm. Be warned, though, human, the great tree said. A fearsome monster, a deev, lurks in the revelations realm. Bistoon is its name. After the mountain on which Bistoon je jeho jméno, to je možná nějaký hlavní nepřítel, někde v horách. If you wish to live long enough to uncover the truth. Musíme asi najít. Máme najít kámen, který nás zase někam dopraví. Bude to tenhle zrovna? No, tak jsme něco vytestovali. Přečteme si to. Hele, to je normálně lítající talíř to nalevo. Tam může být ten bistún. To bude ještě něco s ufónama. Zkusíme jít podle toho ptáka, on nás nasměruje. Okay. Despite all seed's warning, Farhad felt the seed of hope taking root in his breast. Although the path behind and before him was shrouded in darkness, now there was light enough to see his feet. All seeds Škoda, že to není víc jako RPG. On to vlastně není jako RPG, jenom taková jako adventura. Protože to by tomu slušelo víc. Kdyby tady byl jako z nepřátel, když zabijete jim vypadnou věci, zlato, truhly. To mi tady chybí, to škoda. No bomba potom. Jako to je hezký také akční adventura, příběh, ale nasazený na RPG systém. To už bych chtěl moc, co? Pak by to bylo super. Ten z nich nic nevypadne, to. Já tak rád sbírám věci. Mě znáte. A přátelé těžký nejsou, tam nebyla ani volba obtížnosti. To byl aspoň hardcore nějaký.
jsou loďka. Takový nenáročný to je. A koridorový. No. Prostě Indii. Co vám budu povídat. Ale mezi Indii hrama se najde skvost. Smithing skills were no match for his sculpting prowess, but he was confident he could improve his hatchets. Našli jsme jeden ze tří. Musíme hledat tyhle. Nějaký zápisky vytesaný do kamen. Jsme pomohli tomu stromu. Anything good? Tohle vypadá, že bylo něco těžší. Ale docela ubrala je. To kotouli budu muset dělat, ale docela mi ubrala život. Teď se mi ty životy zvrátily. A sculpture caught Farhad's attention. Amethystine stones protruded from its broken form. Položíme tam moje nástroje, to nejlepší. O něco. A brousil je. No, máme novou schopnost. RB zmáčknu. Jo, tak vystřelím takovýhle. To bude jako útok na dálku. Farhad felt a new affinity with his hatchets. As though they were a part of him. A teď to vyzkoušíme. Ani, hele. No, to je dobrý. A nejde to používat furt jenom jednou a pak se to asi musí nabít. Co ty kotouly? Teď jsem to použil. To rozbiju. To najde to. Půjče všechno. Porazím. Teď to můžu rozbit. Once again, night fell. As the last tree was cured of the blight, it was time to return to All Seeds. Máme se vrátit do All Seeds. Zajíčci. Kurzor myši, že jo? On tam docela přikáže. Ano, pryč.
se jdeme zase k tomu stromu, ten víš všechno. To se nám dá další jabko. Zase hvězdy. To byla ta socha, jak je tam něco, a pak jsme ji rozbili. Bo ona se rozbila. Ovečky, pasákovci, hrab a princezna už. Tam někde. No to jsou všechno ty naše vzpomínky. To jsme dělali, viděli. Jsme tam vrátili tu vodu do té řeky, nebo koryta spíš, vodní tok. To je ta královna, ta princezna, dobré královna. Shirin se jmenuje. Teď zjistíme, že jsem ji znal, že jsem byl do ní zamilován třeba, co já vím. Je to vypadá, že jsme se znali asi. Farhad's heart felt ready to burst out of his chest. Třeba potřebuje pomoc. The name of the woman he loved. Moje princezna, je to princezna, není to královna, jenom princezna. Moje láska, hele, fakt. Milovali. Kde seš? Jak tě najdu? Jak tě zachráním? Holding his breath. Zvem to spodem? But God had forsaken this place, and a demonic creature made it its home. Something, perhaps the ominous roar, had activated the talisman stones. The hoopoe, Farhad's faithless guide, was trapped. Tohle rozbil. Máme schody až nahoru. Farhad couldn't help but dwell on Allseed's dire warning. Beware the deev, Mistoon, if you value your life. Chybí tady nějaký hlavolamy, že taky to. The poor bird was in grave danger. To vy jenom furt jako běháte koridorově, teda. Nevím, jestli se to ještě rozjede, ale už mám taky pochybnost. Farhad found his attention drawn to the floating island pierced by menacing light. He could remember nothing about it, but somehow it seemed familiar.
A když to srovnám s těmi šmoulemi, který měli i RPG systém, hlavolami, a nebylo to tak koridorový, místama to bylo jako fakt skoro polo open world. Jak jsme je dohráli tady, tak to byla úplně pecká jako ta. As it might, it struggled to fly. He tried to cradle the bird in his hands, but it evaded his gentle grasp. A má to aspoň skvělý pravěče. Škoda, že tam nejsou české titulky, ale ten příběh může být takový, jo, jako, že vám to vypráví příběh a tak se jako užíváte takhle ten příběh. Jako příběhovka, no. Vytesali tu princeznu. So sorry, Shireen. Farhad muttered under his breath. It pained him that he could ever have forgotten his love. What has done this to me? He thought. A thousand thoughts and fears vied for supremacy in Farhad's head. Stopíme do toho zase. Seemed all seeds had healed the hoopoe's wounds. The little bird darted from one perch to another, a grace that brought a smile to Farhad's lips. But it was the lukewarm smile of a troubled man. He couldn't stop thinking about the floating island, skewered by light in the Revelations realm. Co ještě porozlídnu, co tady? Nemůžu to rozbít, jo, ale... Jedna ze čtyř, to je jediné, co můžete sbírat, takový si kamenný tablet, to nazývají, no, jako destička, kamenný destičky vytesané. To je jediné, co tady se dá. Tak, konečně boj. Uděláme toto, to má nějaký efekt. Musím dělat kotouly, hodně uhýba. Left to recall.
Mohlo by to být víc akční, jako je to víc takový běhací. Třeba tady mohli dát nepřátelé, tam na každém rohu mohl být nějaký. Ve šmoulech byl každou chvíli nějaký, tady není. Of Shireen grew stronger. He cherished each as the bee treasures nectar and vowed to never forget her again. Ale aspoň teď na přátelé se střídají. Teď jsou tady takový tyhle větší, silnější. Tady taky několik druhů. Jsem použil to kouzlo. Tak se nad něj dostal. Dobrý. Tohle rozbiju. To dalo životy. Tam nebylo na začátku volba jakoby obtížnosti, to je jenom jedna. Není to těžký tam. His train of thought was a sweet scent found its way to him on a gentle breeze. It seemed konečně nějaká vizuální změna. Musel se bát, že to bude furt stejný. Budeme používat co teď? Schopnost. Spíš budeme moci teď vytesávat ještě důkladně. The pickaxe's handle was carved from the fragrant branch of a pomegranate tree. Have I used this before? For hard wonders. Je silnější teď ta zda. The pickaxe in his strong hand suggested the answer. Co já se vracím, jo? No, musím tady dolů. Si nepřeskočím. Mám jít tudy. Možná si něco. No tohle vede dolů, musíme tady dole něco provit. Je tam něco. Ale ono to jde, já jsem si myslel, že to nevylezu. No to nebylo tak strmý. No možná je to silnější. Zkusím, tak bych rád rozbil tohle.
Tady to můžu rozbít. Položíme ty zbraně tam. Ona mi zase vylepší. Jsme to tam položili. Takhle. Získáme novou schopnost od bohu. RB. Co to dělá? Kruh. Tohle je totiž jiná zbraň, než jsem měl předtím. Nevím, jestli si můžu vzít i tu starou. Tahle ta dělá zase nějaký kruh. Když budou v tom kruhu asi nepřátel, tak je to asi hromadně ublíží. No, tady to vyzkouším. Tady jich bude, koukám, opravdu hodně. Já je všechny přilákám do kruhu. Tak a teď to použiju. Všechny to zdeklarovalo, už jsem tam jenom já. To není špatný. Pojďte všichni. Pojďte. To mě povedlo. Vlady, já se posekám. Ty vole, vlady. První smrt. Aspoň jsme viděli i smrt. Tak se to dáme ještě, aspoň vidíme, kde je checkpoint tady. Musím uzavřít cestu. Nejlepší je tak na střed. Tak teď to začíná být zajímavý. Tak ještě jednou, já si musím vyzlídat ty životy tam. To mi to nepovedlo. Práce je po trošičkách, možná jsem dělal chybu, že jsem jich velký hlad, velký sousto a pak všechny dělám, možná rozsekám. A mít velký oči, jsem to tam celý proběh a těch nepřátel bylo pak zbytečně moc. Jsou hlavně ty velký. Dobrý. No,
teď mám dost, to. Skoro všechny životy. Že někdo tady zůstal. Co to není šikla? To tohle musel rozvíjet. Tak to mi dalo životy. To bych pak mohl rozbít, tam najdeme zase tu destičku asi. A půjdeme dál. But despite his exertions, he realized he was humming the broken. Tam to jak bylo na rozbití, to možná musí být načasován, že to jde jenom v určitém úseku. I když to bliká, pak už to třeba nejde. Je to tohle je taková pastička. To spadne někomu na hlavu pak. O, konečně někdo i se štítem. Tyhle ty budou zajímavé. Musím použít. Odstranilo mu to ten štít. To je dobrý. Jo, a máme tu další sebranku. Aspoň je odštítovat. To potřeba nabít. Třeba. Teď to mám nabitý. Straníme štíty a teď to sejme. Dobře. Teď to bliká, tak teď to musím rozbít. Až to přestane, tak už je smůla. Those were warrior soldiers, he thought, but they seemed mindless. Could the sickness affecting nature have spread to humans too? Já už vám dám asi hlasovačku, aby jsme... Tady máte vždycky vypsaný, co máme, už máme proškrtáno, máme najít ještě cestu, jak se vrátit zpátky do All Seeds, takže teď už jdeme zase zpátky. No, jinak jsou tam automaticky checkpointy teda. A automaticky ukládání. Tady se Hans ptá, jestli jsem dohrál Sniper Elite 5. Úplně nedohrál. Ano, asi 4 epizody jsme udělali. Můžu to dohrát, není to špatný. Kolik to má misí, nevím. Asi 6 nebo kolik, to ti nepovím. Ale někdy se k tomu zase vrátím. Tak a... Vykřičník od té mezera číslo 0, 1, 2 nebo 3, 0 je nejmín, 3 je nejvíc, můžete hlasovat a ohodnotit tuto hru. Teď ke konci už to začalo být zajímavější. Já vám posílám pravidla. Jsou tady nějaký magické útoky na dálku, nepřátelé už jsou trošku silnější. Prostředí se nám malinko i trošku někde změnilo, že to nebylo úplně na jedno brdo. Když víceméně to je na jedno brdo. Třeba ještě ta hra umí překvapit. A smile touched Farhad's lips. For he was well acquainted with those wondrous trees. Tak. Grafika jako špatná není sama o sobě. Běží to dobře na gamepadu, je to dobře optimalizované.
Tak zase ke stromu. Zase nám vypadne jabko z něho. Už čeká na nás to jabličko. Zase se na něco vzpomeneme. Vždycky to jabko a pak kámen vytasané. Mě z toho bolí hlava akorát. Zatím vás moc nehlasuje, jenom tři pařani. Hlasujte, vykřičím o té mezera číslo 0, 1, 2 nebo 3, 0 je nejmín, 3 je nejvíc. Ohodnote to. Renatka hlasovala, ta je hodná, díky Renatko. Ptáček uvězněný, to vypadá, chudá. Jaký papoušek? Já jsem měl ptáka. S ním jsem si posílal zprávy, ne? S tou princeznou. Uvidíme, kam doletí. K princezně. To nevím. To zjistíme, vytesáme ten kámen do hory zase. A dozvíme se tu zapomenutou vzpomínku. Počkej, já si přeložím tohle důležitý. Safe jako zachránil. Nebo uložil. Že jsem někoho zachránil, jo, toho ptáka. Dudek to byl. To nebyl papoušek, ale dudek. No. Může být mý Shirin. Jo? Ale možná, že to bude její pták. Nebo nemůže. To je jenom moje domněnka. Ještě nevíme, jak to s tím ptákem je. Ale vzpomněl jsem si, že jsem zachránil nějakého ptáka. No už máme dohlasováno. Tak dáme asi tomu razítko a známku. Ještě máme dneska dva streamy a potřebuji připravit. Tak abych to stihl, tady jsou zase spadaný zvony, koukám. Jo, zase bychom si otvírali cestu, chodili dál a dál a takhle furt objevovali ty vzpomínky. I přátelé budou pak asi těžší a těžší. Budete mít něco lepší zbraně zase. Boj je takovej
diablovkovi, ale není tu RPG systém a je to moc koridorový. Ale jinak dá se. Už by to bylo asi moc, si to dělalo pár vývojářů, jeden, dva, tak to už bychom po ně chtěli moc. Tak, kdyby to bylo v předběžném přístupu a přidávali tam pak ještě RPG systém. Dneska je to tak oblíbený, ty předběžné přístupy. Že už mají peníze hned, můžou z toho trošku žít. A nevím, jestli by jim to vydělalo. Otázka. Oni to většinou dělají po večerech při normální práci. Někdo po večerech při normální práci dělá YouTube a hraje ty hry vývojářů, který to taky dělají po večerech při normální práci. Takový je život. A vaše hlasování dopadlo následovně. 3 byly pro 2 a 2 byly pro 3. Tak jeden pařan rozhodl navíc, že to bylo 3, že dáme 2. A já souhlasím, abych byl taky pro je 3 je moc. To mi dává 90-100%. Jsem si tady furt něco stěžoval na to. 2 jsou pěkný, to. I jedna by tomu slušila. A je tak dobrý, tak 2. Bugy tu nejsou, grafika nevypadá špatně. A bereme v úvahu, že to je indie, že to není žádný to. Kdyby to bylo od Ubisoftu, tak by to schytalo asi to. Ale to ne. Od Ubisoftu je ten Immortal Phoenix Rising a to je jak Zelda, to je komplexní, ale místama mi to i připomínalo, zejména tady tyhle ty světy. A nejsou tady hádanky, ale žádný, nějaký. Hlavolami a tak, nějaký. To se mi právě líbilo v tom Phoenixu. Kdyby tam byly aspoň ty hlavolami, nemusí tam být RPG, ale aspoň nějaký hlavolam. Já myslím, že tady žádný asi nebude. Že takový to, nemusí to u toho moc myslet. Tak já vám děkuju za sledování tohoto streamu a o 20 hodin budeme mít střílečku Second Extinct, myslím se to jmenuje, s dinosaurama, jo? Má to i multiplayer, mělo by to být pěkný, no, uvidíme. Tak se přijďte podívat, jo? Tak a já jdu děkovat. Tak děkuju Bronzovému Tatkinovi, Tomáši Kantorovi, Lukáši Melicharovi, Luky Neklovi, Tomášovi Dvořákovi, Pavlovi 1312, Olišu Jenkins Games, Krenda 89 a Richard. To jsou všechno bronzoví členové. Já vám děkuju za vaši podporu. Děkuji Silverům, Stříbrným, Petr Porchus, Jirka CZ, Michal Gajč, 2K, Bejčin CZ, Tereza Kalická, Martin Seidl a Patrik Polívka. A samozřejmě nemůžu opomenout zlatý pařani Gold, s tím je Strider CZ, mrkněte se na jeho YouTube kanál, dělá cestovní vlogy. Lasago SVK má herní web. Petr Šile doporučuje na YouTube svou tetu. Eva Karlin hraje tam na kytaru. I děkuju Vladimíru Lukášovi, Markovi Schneiderovi, Michalovi 333, Arnimu Rimrovi a Pedro Gomezovi. To všechno zlatý pařani Gold. Speciální poděkování patří vám všem. No, díky za podporu. Follower tam někdo dal na Twitchi, díky. Záznamy jsou na YouTube, jo, kdyby si chtěl cokoliv vidět, tak se přijď podívat i na ten YouTube. Aby si neseděl furt jenom na tom Twitchi, no. Tak jo, tak zdar se pas.